Dobrý vážení přátelé, máme tu další den z hry Fallout Shelter. Hra se vám líbí, jsem překvapený, nečekal jsem to, takže dokud se vám bude líbit, budu natáčet. Vault 209, další den? 209, 209, jdeme na to. Myslím, že nás čeká jedna mise. Dobře, tohle ti seberu, to nepotřebuješ. A tady dvě mrtvoly. Minule se nám to... Pozor, detektiv. Nechceš, nevidím tě, chlapče. Já ho nevidím. Nikdy ho neuvidím. Vy ho určitě vidíte, pak mi napište, kde byl. Protože ho pochopitelně se nevidím nikde. Já měl vždycky tak bystré oko. Minimálně jedno. Pan Hendy tady běhá jako blázen. Můžem někoho oživit? Třeba tebe. A co ty? 340. Ne, remove, ne. Pryč. Jej, teď se to možná pokazí. No, jdeme na misi. Máme tam energozbroj, jak se říká lidově ve Falloutu. Takže se na ní můžeme vrhnout. Takový malý bug, který se občas stává. Nelekejte se, dejte znovu enter. A už jsme tady. Máme zachránit Pavlu Plumpkinovou. Je nejspíš v nějakých problémech. Ale to je něco pro nás. To je něco pro nás, pro hrdiny. A hned nás tady čekají pochopitelně šváby. Chraň Bůh, malem jsem řekl škorpioni. Ale na ty máme ještě chvilku čas. Naštěstí. Kolik máme vůbec zdravotního materiálu? Poměrně dost. Neměl by to být problém. Pokud ovšem nepotkáme ghouly. Tak, jedna lupa na chuť. Byl takový slabý začátek. O, pár místností tady bude. Je to nadzemní budova, zcela výjimečně. Tak, tady si to vylutujeme, aniž bychom byli napadeni. Nějaká ta zbraň, ale nic moc. Prosil bych něco lepšího, prosím. Něco lepšího. Bude-li to možné? Tam si lahodný mok. Zase žádný útok, máme tu jednu Nuka-Colu. Vy nekoukáte. Kolik to má pater pro Bůh? 3, 6, 8, 8 pater. Neskutečné. Žádný nepřítel, který by nás mohl ohrozit. Aby nepřišlo nějaké překvapení. Sophie je připravená zaútočit. Je to její volba. Sofinina volba. Dokáže přemoci svůj strach z gůlů, ze švábů, či snad ze škorpionů. Nikam nepůjdeme. Zpátky ani krok. No teda mi co... A vidíte, jak je schovaná za růžkem? Toto to byla taková rychlovka, nebo... Tak dokonči ho. Dolaď švába. Už ani nevím, koho jsme tam poslali. Johnny Ross, pochopitelně. Rodina Rossových je tady velice známá. Mají takové velké nafouklé hlavy, stejně jako naši Habsburkové. Za chvilku se nám budou množit mezi sebou. To ví, jak na to hra pohlíží, na takové nesmyslnosti. Nějaká opakovačka, ale prabídná. V té hře, kterou jsem rozehrál předtím, jen tak pro svoji potřebu, jsem měl obrovské štěstí na super zbraně. Hned po asi hodině nebo dvou hodinách hraní jsem měl 2 až 3 super zbraně, které jsem použil na výpravách. Teď si máme super hrdiny, ale zbraně nic moc. Tady ta 7, nebo tato 9.11, je to 9.11, 8.11, nic moc, přátelé, nic moc. Musíte taky pochopitelně dát pozor na to, některá zbraň je pomalejší, některá je rychlejší.
Což můžete zase zvyhnout těmi atributy ve speciál. To je ona? Ano, ano, jsme tým záchranářů. Ty seš Mandy, ale my nechceme Mandy. Gůlové. Pavla Plamkinová manažovala, neboli organizovala útěk. To je dneska samý manažer, samý kufřík, samé kvádro. Je takhle. Jak ty úkoly mají víc dílů, tak ještě nejspíš nepotkáme naší manažerku. A dostali jsme právě i velice ultimátní, já se radši podívám, než budu říkat nějaké nesmysly. 5 až 15, hochu. Představte si, že jdete parkem, je podvečer, v pozdálí štěká nebo vyje pes a náhle zpoza křoví vystoupí muž v energozbroji a v ruce má baseballovou pálku. Baseballovou. Děti má? Co to je zase za bák? Čekat, ty ne, ale ty by si mohla vzít lepší zbraň. 5 až 9. Taky ne, nechceme. Když průměrově to vychází asi stejně. No my proskoláme pochopitelně zbytek budovy, to už je pár místností. Ale už má pálku a teď gulové hoši. Oj. Ten jí dostal. Já slyším zpozdálý střelbu. Že by se bojovali na jiných frontách. Ten mu dal. A nějakou kritickou, že? Dáme. Kritičáček. Aha, tohle to je nějaký špatný energozbroj. Prosím tě, co to máš za energozbroj tohle? Síla 2. Perception 4. Tady musí lítat. Další Nuka-Cola. Přátelé, tolik Nuka-Coly jsem v životě neměl. Tady aspoň vím, že každá hra je úplně jiná. Může být úplně jiná. Jak říkám, předtím jsem měl lepší zbraně. Neměl jsem žádnou speciální postavu. Mistra Handyho jsem dostal až po x hodinách hraní. A takhle by to u her mělo být. Znovu hratelnost se tomu říká. Je to tak? Je to tak. Tak, tady ještě vybereme tuhle velkou skříní, kde bylo asi 10 halířů. A poslední místnost, přátelé. Poslední místnost. S jedním. Ne, a pozor. Ale máme tady 3 gůly. A z toho jeden je bosatý. Bosatý, oni jsou bosatí všichni, ale tohle ten je bosatější. No, tady to vypadá špatně, ale... No, ťukni ho. Tak, a ty už střílej, ale. Tak, výborně, ty pro toho bosíka. Výborně, ale použijeme, vyléčíme. Máme všeho dost, já myslím, že máme dost steampaku. Jo, ona měla bonus level, takže jí to vyléčilo. Bonusově. A my máme hotovo? Je to hotové. Takový obrovský komplex jsme probrali. Tak jdeme do Valtu. Jak dlouho to bude trvat? Já ani nevím, jak to byl dlouhý úkol, ale myslím si, že dlouhý nebyl. To byla ta 3/4 hodinka, myslím. A myslím, že se mi to seklo. A už je to tady, už jsme zpět. Tak jo, tak do Valtíku. Co nás čeká tady? Tak juknu. Já tam mám jeden hříšek, a tam vlastně 2 hříšky teďka. Za 22 minut jsou zpátky. Dobře, nemá co nic využívat. Mám tady 2 hříchy. Tady nám leží špageťák, neboli Matthew Davis. No. A tady, já jsem šel hájat pochopitelně, jak je mým zvykem. A tady Steven Simons běžel dál a dál. Běžel 6 hodin 35 minut, přátelé. Neuvěřitelný čas, aspoň v této chvíli. A pozbíral pár zbraní. Jedno oblečení, které je hodně variabilní, ale... s malými hodnotami, ale vyléčení, uzdravení tohoto muže činu, jehož pozůstatky byly zachovány v tomto hrobě, stojí 458. A to je mnoho. Já neustále říkám, že peněz je hodně v této hře, což ano, později je, ale v tuhle chvíli nám to moc nejde. Ale za 22 minut nám tady kolektnou nějaké peníze, když oni tam moc neměli. Kolik to mají?
Ty ne, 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 ne. 217, to je málo ještě na splnění tohoto úkolu. Ještě jednou šťastlivce, máme další lunchbox. Já teď budu otvírat tyhle ty boxy. Buď to ten den, nebo ten další, prostě jak se to hodí. Nebudu čekat na konec toho týdne, protože to bylo únavné a chvíle mi to bylo i takové otravné, nezajímavé. Ale budu to vždycky psát do popisku jenom jako LB. LB a číslo. Number one, number one, number one, number one, number one. John Lennon je klídek. Tohle si zpívají doma z jako ono. A nebo v nebi, to už je jedno. Vyhraj 10 bitev během úkolu, to možná bude mít splněné. A máme tady ještě Rider, jak se na ně podíváme. 3 bezbožná zvířata. 3 trosky, které se pohybují po pustině. Jsou ochotně jíst lidské maso. Stejně jako já ve Skyrimu. No, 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 no. Tady můžeme povýšit ještě ten vstup. Ale já jsem zjistil, že jaksi to žádný význam nemá, oni se tam stejně dostanou. Jo počka, teď my tady nemáme tu vodárnu. Ha, ha, ha. Pojď, pojď do nich. Kam jdeš? Když já tady mám neustále v pohybu nějaké postavy. Já doufám, že mám nějaký steampack, protože jinak zemře. Mám 4. Takže ty protivníci jsou silnější a silnější. A i požár. Ubírá víc života. Dokonce i šváby. Tady jsme viděli, že mi pomřelo několik lidí. Ale kde tady ta se tady pohybuje? O, tak tady. Tady vás zrychtuju. A co ty tady, děvčátko? Děvčátko nemilé. Ty běž tady do toho. Do generátorovny. Do této... Co to je, ježišmarja? To je nějaká... elektrárna podivného tvaru a funkce. Takže jestli to vede takhle tím stropem, tak probůh, co se děje tady dole. Vidíte, jak nám to ubírá, jak to ubírá. Ale tady i Mr. Handy se zapojil do hry a neváhá ani vteřinu. Tohle to mě tak štve, tohle mě tak štve. Ale 8 až 9, ale recepis, jenom předpis, návod, jak tuto zbraň udělat. A nějaké peňousky, ty se nám hodí. Tak výborně. Já se ještě ozvu, až se vrátí naši hrdinové z výpravy. Naši borci jsou zpět. Handy maká jako život. Jo, jo, sbírá, výborně, sbírej, chlapče. Tadle mrtvoli si nevšímejte. Vesel nemalo místa. No, to prodáme, nemáme, v tuhle chvíli peníze prostě nemáme. Tak, 917, mohli bychom oživit našeho přítele, pojď, prosím tě. A vrať se zpátky domů. Ty jsi v podstatě na sebe vydělal, za 3 hodiny jsi zpátky, dobře, 32, ježiš, to já můžu řádit jako blázen. Nalipujete asi na další misi, co říkáte? Ani nebudete odpočívat, jste plní dojmů. Jak jsou nad tím Frosty? Zase. Přátelé, přátelé, kde je? Kde je? Jsem slepý. Já tady budu klikat jako blázen. Ne, já ho prostě nevidím. ...509 máme ještě, tak pojď, užijme i tebe. Ha! Zas mě dostal. Agent. Jsem zapomněl, jsem to chtěl, jo, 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 podívat se, kolik má Frosty. 7. level, to je pořád málo.
Takže level 10, level 10, level 9. Mazlíčka, jdeme na mazlíčka. A možná se na ní dneska, ne, možná my se na ní dneska ještě podíváme. Tak, kde pak seš ty myš? A, vousáček, vousáčku, pojď. Vezmem si toto všechno. A vyražte. A přineste mi pořádného hafana. Jak běží s tou palkou. Neskutečné, neskutečné. Takže přátelé, jsme připraveni jít do vaultu 333. A přinést si dalšího mazlíčka, doufám, že psa, pořádného rafana. Tak pojďme na to, on se to nahraje rovnou. Nás to asi nehodí zpátky. Tak máme ho proskoumat, ten vault. Podivná, temná hudba. Doufám, že to bude samý gul, protože nemáme... Jaký dohlížitel? Patel! Že jsou vylinli. Mají problémy s jezdci. Co máme udělat? Jak můžeme pomoci? Jak můžeme pomoci? My vám pomůžeme, pochopitelně. To jsme tady. Máme zabít Franka, tanka. Dobře. No počkat, to je jenom takhle. To je taková povídačka. Takže to bude mít další pokračování. Dostali jsme lepidlo, další dvě. Další dvě Nuka-Coly. Dobrá. Tak to byl rychlý quest. No a protože jsme dostali Nuka-Colu, tak já ji tam šoupnu, když kolik to bude minut? To bude 20 minut. Zpátky, ale čekat nebudu, 15 minut. Tak to je zase lahvičky škoda. Já přijdu. Takže přátelé, pojďme se podívat také zvířátko. Nám přinesli tito tři borci. Borkyně. Borec, tohle je borec, roz. To není žena, přátelé, to je muž. Jak vypadá ženský krunýř? Má ho vůbec žena k dispozici? Máme docela relativně slušnou zbraň. Relativně. Abych to hlavně neprodal, a tady máme úžasné lepidlo. To kolekneme, to se nám ještě vejde. Ty si ještě tady poběhuj, dvě hodinky. Tak a tady bude nějaký rafan, to bude rafan jako blázen. Tak pojď, pojď, pojď. Přátelé, toto je opravdu trachtí hra, vidíte, že mám dvě kočky, to je Tiger. Oh yeah. Plus 66% štěstí. No, nedá se nic dělat, přátelé. Máme tady kočičku, dáme ji tady Douglasovi. A on je z toho šťastný a my jsme dostali balíček. Teď si necháme na zítra, přátelé. Teď si necháme na zítra. Neuvěřitelné. Takže máme na zítra. Počkej, ještě nějaké úkly. Ale, skrapni pět zbraní nebo outfitu, tak to ještě splníme, pojďme. Jo, ještě jedna věc, máme tady daily report. Dají nám dalších 110 zátek. A jdeme skrapovat, protože máme strašně moc věcí. Ale co, my bychom... Spíš ty outfity, tohle by možná potřeba nějaký úkol. To není zrovna ideální. Chtěl by to rozšířit. Jak budeme vůbec pokračovat dál? Tohle tu místnost, kde je teď vodárna, bych změnil na místnost pro výrobu elektřiny. Takže vody máme dost a dost. Hustme na tom s energií. Takže tady bych udělal ještě jednu elektrárnu. A tady bych mohl eventuálně dát další sklad.
Začínám to být malinko bordel. Storage room. Začnu jen tak zlehka. Jo, to bylo hodně zlehka. Kolik mi to zvedlo? 120. Dobře. Já rozumím tomu. Tak co by se mohli zrušit? Mně se tady líbí úplně všechno. Ale ty zbraně, já myslím, že tam mám spoustu zbytečných. Bude tady 0,2. Ale skrapnou, takže takhle. 0,1. A tady jsme dostali jeden ventilátor. A kolik jsme splnili toho úkolu? Ještě jeden scrapik. Tohle taky myslím, že jsem plnil jako součást úkolu. Tak vezmeme tohle tu zrezivělou desítku, 10mm zbraň. Ne, jenom jednu. Tak, další ventilátor. A máme splněný úkol. A 200 zátek. Výborně. To můžeme možná povýšit. Ne, radši si to nechám, kdyby potřeboval peníze na reinkarnaci některého z hrdinů. To budu já tohle. To bude trachta, hlejte. Takový filuta, lišák. A tady je mycí, tiger. Takže přátelé, to bude vše. A těším se zítra. Zítra si otevřeme tento svačinový balíček. Mějte se hezky a čau.